V následující reportáži se podíváme do školní tělocvičny v Rapotině. Ne, nebojte se, nezačal předčasně školní rok, ale své soustředění zde trávili taekwondisté z České republiky. Taekwondo je bojový sport, který je mimo jiné zařazen i mezi sporty olympijské. Ale víte co? Pojďme se zeptat vedoucího české reprezentace taekwondistů Pavla Krejčího. Máme tady mezinárodní soustředění taekwondo VTF. Taekwondo je plnokontaktní olympijský sport, což je z těch záběrů, bojuje se v chráničích. A v současné době trénujeme sparingy, takové lehké sparingy. Jsou tady sportovci z České republiky, jsou tady reprezentanti z České republiky, účastníci mistrovství světa například Evropy. Jsou tady závodníci z Polska, Litvy, Rakouska a Německa. Jsme oddíl z Hradce Králové, kde teda máme děti od 3 let, začínají trénovat. Ten trénink s taekwondem nemá téměř nic společného, je to trénink na obratnost a takovéhle věci, na rozvoj pohyblivosti. Zhruba od těch 7 let děti jezdí po závodech, bojují v chráničích, ty nejmladší kategorie se nesmí kopat na hlavu, takže pro děti je to celkem zábavná věc, protože bojují v chráničích, nic si neudělají. Mistrovství Evropy těch nejmladších je mistrovství kadetů, to už je dost vysoká soutěž, to jsou kadeti od 10 do 13 let. Pak máme šampionáty juniorů, seniorů, což jsou samozřejmě mistrovství Evropy, světa, olympiáda a tak. Potěšující je to, že právě Pavel Krejčí a jeho svěřenci si velmi pochvalovali sportovní zázemí v Rapotině a také ubytování a stravu v rekreačním komplexu Losinka. Sdělil nám, že se zde také příští rok bude rád se svými svěřenci vracet, což je podsta pro Rapotín, ale také okolí. Tady v Rápotině trénujeme proto, že jsme scháněli nějaký kemp, kde je kombinace tělocvičně ubytování dobrá. Rápotín jsme si našli, nebo našli jsme si na internetu Losinku a byl jsem tady někdy v listopadu se podívat a jak teda kemp Losinka, tak tady ta hala nám vyhovují, ta cena v poměru k ubytování, stravování a k těm službám, které se poskytují, je výborná. Samozřejmě čím blíž do Čech, tím je to dražší, takže tady se nám to líbí, přístup lidí je tady vynikající a určitě za rok sem jedeme znova. Dokonce, když jsme to fakturovali přes vás, tak se sem přihlásil další oddíl pražský, ten tady má soustředění týden po nás. Takže vypadá to, že Losinka se stane na léto na nějakou dobu útočištěm taekwondistů z celé České republiky.